Okouzlující Céline Kustal jsem poznal díky jejímu účinkování na festivalu Voda, moře, oceány na Hlubokém. Narodila se v roce 1972 jako dcera Jeana Michela a vnučka Jacquesa Yvese Cousteaua, legendárních a světově proslulých oceánologů a filmařů. Dětství prožila střídavě ve Spojených státech a ve Francii. Vystudovala umění a psychologii. Mimo jiné je ambasadorkou celosvětového projektu Jane Goodall Roots and Shoots, je členkou poradenských sborů do Himalayan Consensus a Marine Construction Technologies. Navíc je guest designérkou slavného šperkaství, což by asi mohlo bavit každou ženu. Spolupracovala anebo sama vytvořila více než 80 dokumentárních filmů. Vy jste cestovatelka, velmi aktivní žena, což považuji za velmi důležité, protože tato oblast je obvykle... Ano, ovládána muži. A nejen tady. A je to všude. No, když to vezmu i z vaší rodiny, dědeček Jacques-Yves Cousteau, velmi silný muž. Váš táta, Jean Michel, opět velmi silná osobnost, organizátor, a najednou si vedle nich představím třeba vaši babičku, drobnou dámu. Myslím to vážně, jaké to bylo? Víte, ono to nebylo nějak složité. Vyrostla jsem v rodině, která prostě pořád cestovala, a před kamerou to vypadalo, že celou rodinu řídí jen chlapy, ale například moje babička byla na palubě Calypso mnohem častěji než kdokoliv jiný. To je pravda. Moje maminka byla 13 let expediční fotografkou a trávila na cestách 3 měsíce v roce, předtím, než mi bylo 9 let. Takže v naší rodině ženy vždy hodně cestovaly, akorát to nebylo tolik vidět před kamerou. Takže nebylo těžké prosadit se a být ženou v tak silně mužském prostředí? Určitě ne. Naopak jsem zvyklá pracovat v mužských týmech a myslím si, že přítomnost ženy umožní něco, co by se jinak nepovedlo. Proto chci mít v týmu i ženy, které přidají určitou citlivost do rozhovoru. Lepší vztahy je s lidmi kolem. Díky tomu i získáme přístup do oblastí, kam by se muži nedostali. Například, když jdeme k domorodým kmenům v Amazonii, tak tam mají místa, kam je mužům zakázaný vstup. Protože jsme byli cizinci, měli jsme právo účastnit se mužských aktivit a jen díky tomu, že jsem v týmu měla i ženy, tak jsme se dostali i ryze k ženským aktivitám. Poprvé jste se podívala do Amazonie se svým dědečkem, je to pravda? Ano. Musela jste být malá holčička, kolik vám bylo? Kolem 9 let. Vzpomínáte si na to? Ano, určitě. Vzpomínám, že jsem byla řadu týdnů na palubě Calypso a proplouvali jsme Amazonii, po stranách všude byla hluboká džungle. To se dnes už změnilo. Mnohem více lidí žije přímo na březích. Vzpomínám, jak jsme chytali piraně, protože věci je chtěli zkoumat. Jela jsem na kánoji, pádlovala s jedním z členů posádky a lovili jsme je. Pamatuji si, jak je chytal a házel na dno kánoje, kde pak poskakovali a cvakali zubama. Jasně. Ano. Kráčeli jsme po písčetém ostrůvku uprostřed řeky, kam jsme vytáhli nafukovací člun, a pamatuji si, že to bylo kompletně pokryté malinkatými žabkami. Když jsem mezi ně vykročila, tak skákali úplně všude. Nebo jsme pluli s lodí Calypso výš proti proudu a uviděli jsme muže, který seděl na břehu a měl ulovené piraně. Rozhodli jsme se koupit od něj jídlo. Tehdy jsem skočila s několika členy posádky do člunu, přepluli jsme řeku a společně s tím mužem vstoupili do džungle. A tam jsme uprostřed divočiny uviděli domek, přístřešek, jenom střecha a udusená podlaha s ohništěm uprostřed. Měl dvě děti, které si hrály opravdu jen s klacíky a kamínky a skvěle se bavili. Pamatuji si, že když jsem jako dítě na ty dva hleděla, jak si hrají a nemají žádné hračky, prostě jenom věci, co našli v lese, tak mě to tehdy silně zasáhlo. Ve světě, ve kterém žijeme, máme kolem sebe takovou spoustu věcí a pořád si kupujeme pro zábavu další a další věci a hračky. Počkejte, v té době, v 9 letech, vás tohle všechno napadlo? Ano, opravdu. Trvalo to 2 týdny. Všechny moje vzpomínky jsou velmi vizuální. Jsou to obrazy a většinou poměrně jednoduché okamžiky. Souhlasím. V pocitech je síla. V nich je energie toho zážitku a v ní se potom skrývá to všechno, co jste zažila. Protože pokud se nepletu, Amazonie je pro vás osobně velmi důležitá a tyto zážitky vás nasměrovaly na celý život. Ano.
Tak to je a zasáhlo mě to už jako malou. Proto se snažím motivovat, dodat odvahu kamarádům a přátelům, aby cestovali s dětmi, aby je brali sebou kamkoliv jedou. Nemusí to být veliké dobrodružství, exotika jako Amazonie. Může to být víkend někde v kempu, týden na výletě, plavání v jezeře. Toto všechno jsou moc důležité zážitky, které nás formují do celého života. Já mám podobný příběh. Když jsem jel před několika lety natáčet do Albánie, to je nesmírně zajímavý kout Evropy. 5 let jsem tam jezdil psát a natáčet a 5 let jsem se pokoušel dostat do kontaktu s někým, kdo má zkušenosti s krevním stou. Opravdu? 5 let jsem se o to pokoušel a pokaždé mi řekli, litujeme, není to možné. Naposledy jsem sebou vzal manželku a 2letou dceru. Když nás lidi ve vesnici uviděli jako rodinu, když uviděli to malé dítě, všechny dveře byly otevřené. A ráno jsme tam přijeli a odpoledne jsem seděl s mužem tak, jako teď sedím s vámi a on mi vyprávěl o svém osobním příběhu krevní msty. Takže mohu potvrdit, že to skutečně otevírá dveře. Ano, otevírá to dveře na obou stranách, jak u cestovatele, tak u lidí, kteří vás vidí přijíždět. To není jen o setkání lidí a rodin, ale o tom, co se děje s námi, s lidmi, jak vzniká důvěra, když uvidíme děti. Ale abych odpověděla, ano, snažím se co nejvíc cestovat se svým synem. Kolik mu bylo, když jste ho poprvé vzala sebou? 4 měsíce. Ne, kam s vámi letěl? Když mu byly 4 měsíce, letěli jsme společně do Jižní Koreje, Japonska a na Tajvan. Byla to hlavně setkání pro rozhovory, taková cesta po městech, které si on určitě nemůže pamatovat. Nejednalo se o žádné dobrodružství. Ale asi před 1.5 roku, když mu byly 3, jsme ho vzali na Galapágy. Jak zvládal dlouhé přelety letadlem? Byl v pohodě. Ano, ano. Když je dítě malé, tak se cestuje velmi snadno, protože děti spí nebo jedí. Ale kolem 2 let? Ano, kolem 2 let to začne být v letadle zajímavé, ale mám už naučeno několik triků. Výborně, řekněte nějaké rady. Dobře, mám pár praktických rad. Když cestujete s dětmi, obzvlášť malými dětmi, vždycky vezměte s sebou něco nového. Stačí maličkost, hračka, malý robot, aby se to snadno dalo do tašky. Hlavní je, že přijde objev. Sedneme si do letadla a pání nová hračka a toho na nějakou dobu zaměstná. Zaujme. A pak se logicky těší vlastně i na další cestu, protože tam určitě v letadle zase něco bude. Nejsem si úplně jistá, jestli to takhle rozlišoval. Když pak vyrostl, vždycky jsme něco hledali na letišti a tak jsme koupili třeba malé letadélko, autíčko, něco malého pro kluky, co si sám vybral. A nová kniha. Pokaždé jsem sebou měla 1-2 malé nové knížky, které jsem snadno mohla zabalit, abychom měli nový příběh. Člověk musí být připraven dělat výjimky v zavedených pravidlech. Dobře, doma máme pravidla, ale v letadle je třeba nechat je plavat. Ať se nají, kdy chce, ať spí, kdy chce. Je potřeba být flexibilní a nestresovat. Nikdo v letadle nebude rád, když vaše dítě bude hlasitě plakat, proto není důvod vytvářet stres. Flexibilita, to je to hlavní. A něco k zakousnutí vždycky. Sladkosti? Ne, nikdy jsem svému dítěti nedávala bombóny. Dobře, ale co tady? Ovocné tyčinky, ovoce, oříšky, sušené ovoce. Vždycky jsem udělala malé balíčky, aby se to dobře zbalilo, jedlo, a pak během letu vlastně každý kousek jídla je nový objev. Díky moc za rady. Hlavní témata, která se prolínají tvorbou Céline Cousteau, jsou 2. Vztahy uvnitř lidské společnosti a vztah lidí k životnímu prostředí. K popularizaci a šíření těchto témat využívá všechny dostupné kanály. Film, internet, moderní technologie i umění. Sama o sobě říká, že je mnohostranou sociální a ekologickou aktivistkou. Nečekejte od ní, že by organizovala demonstrace a manifestace, ale spíš, že se její tvorba zjeví na mnoha různých místech. V muzeích, na internetu i na televizních obrazovkách. A nikdy neměla problém přihlásit se neziskovým organizacím jako dobrovolnice. Máte projekt, kterému úplně nerozumím. Potřebuji, abyste mi ho vysvětlila. Ano. Oslovila jste lidi po celém světě pro natočení krátkého videa, které jste pak šířila, snad na webu? Počkejte, já to myslím vážně. Našel jsem ta videa na internetu, poslechl jsem si je, ale nepochopil, co přesně je smyslem. O co jde? To by mohlo být v roce 2010 pro organizaci Ocean Inspiration. Hned to najdu. Core Centric Production, to je vaše firma, že? Ano.
Ano. Tak to musí být tento projekt, nebo něco takového. Už jsme blízko. It's close, but no. Tak COS, Centric Production, jsem založila proto, že jsem cítila, že mám možnost zesílit, šířit určité hlasy. Že jsem cosi zdědila a mohu to použít k tomu, abych pomohla jiným lidem tím, že odvyprávím jejich příběhy a upozorním na jejich práci. Celý tento projekt vznikl proto, abychom mohli vyrábět krátké filmy o lidech v humanitárních a přírodovědných organizacích. A vy jste vyráběla ty filmy? Ano, produkovali jsme je, vyráběli jsme je. Všechno to vzniklo velmi přirozeně. Jak jste se ale dostala ke všem těm lidem, abyste pak jejich příběhy mohla říkat ostatním? Oni vás skontaktovali a vy jste pak sama začala vyrábět ty filmy? Začalo to tak, že jsem se přidala k neziskovce a nabídla jsem se, že pro ně budu dělat jako dobrovolník. Byla to organizace, která zajišťovala zdravotní péči pro opuštěné kmeny v Peru. Pak jsem se zeptala, když pomáhám doktorům, jestli mohu filmovat. Dala jsem jim krátký film a oni ho využili, aby vyprávěli svůj příběh a získávali peníze. V tu chvíli jsem si řekla, ano, toto chci dělat. Takže nemuselo všechno probíhat tak, že by mě lidi sami kontaktovali. Spousta těch krátkých filmů vyplynula přirozeně z debat a když se objevilo něco, co mě nadchlo, pak jsem spontánně udělala film. Složité bylo, jak takové projekty platit. Jako kdokoliv jiný prostě potřebujete peníze na realizaci. A z tohoto úhlu pohledu to bylo neudržitelné. Pokud chcete mít peníze na takové filmy, pokud je chcete schánět, tak to dlouhodobě nejde a sami to nezaplatíte. Toto byla otázka, ke které jsme se dostali, jak vytvářet, jak vyrábět vizuální nástroje komunikace pro neziskové organizace a přitom sami neskrachovat. Když jsem se díval na internetu na vaše projekty, velmi často se tam objevuje slovo změna. Ano. Chcete měnit svět, nebo chcete, abychom se my změnili? Jak by se tedy nejlépe měl změnit svět, například pro vašeho malého syna, až vyroste? Ve velkém měřítku bychom měli změnit naše soužití. Způsob, jakým se na sebe navzájem díváme, jak budujeme vztahy, jak dělíme lidi podle socioekonomických hledisek, podle statusu, náboženství, barvy kůže. Musíme se naučit chápat, že jsme jeden lidský kmen. Musíme také změnit svůj vztah k planetě. Jaký by měl být správný vztah k naší planetě? Všechno, co děláme, má vliv na celý svět. Každé rozhodnutí. Třeba ráno dám si sprchu nebo koupel, jím organické jídlo anebo nezdravé věci. Necháváme téct kohoutek, svítit světla, jaké oblečení nosíme. Takže podle vás bychom měli na planetu víc myslet, zařadit planetu do našeho procesu běžného myšlení? Ano. Je to přesně to, co máte na mysli? Ano, to je přesně ono. Když změníme způsob, jakým přemýšlíme o planetě, změní se i naše chování. Chování je prostě akce, ale když se změní vzájemné chápání, soužití, pak to vede k změně. Takže změnit náš vztah k sobě a k planetě. Změnit náš vztah k planetě a k lidem. Víc respektu a méně apatie. Lhostejnost je velmi nebezpečná. Asi největším projektem, jaký Selin spustila a v roce 2016 dotáhla do úspěšného konce, je projekt Tribes on the Edge, Kmeny na okraji. Jedná se o film natočený v brazilské Amazonii ve Vale do Javari a cílem je šířit informace o osudech a životě příslušníků tohoto kmene. Otázkou je, zda tito lidé a jejich kultura přežijí, anebo vymizí. A Selin se svým multioborovým přesahem jasně vnímá, že tato otázka se může zprostředkovaně týkat nás všech. V roce 2016 jste uvedla svůj velký projekt Kmeny na okraji. Jak jste komunikovala s těmito lidmi? Obzvlášť tehdy poprvé, když jste u nich byla. Poprvé, to bylo v roce 2007, většina těch kmenů už byla kontaktovaná 30 až 80 let, takže mnozí z nich mluvili portugalsky a já umím španělsky. Takže jsme si byli dost blízko, abychom spolu mohli komunikovat. Jednou jsem sebou vzala antropoložku, která nám pomáhala s překladem a která mezi nimi docela dlouho žila, takže uměla i jedno nářečí. Měli jsme sebou i několik domorodců, kteří hovořili jak místními jazyky, tak portugalsky. Měla jsem překladatele, který hovořil portugalsky a anglicky. Dokážete říct jednoduché věty v indiánském jazyce?
Jejich jazyce ne. Proč se ptám? Od první chvíle, kdy jsem vás uviděl, pochopil jsem, že jste citlivá žena, velmi citlivý člověk. Váš svět je o emocích a vizích, rozhodně víc než o příkazech a slovech. Aspoň si to myslím. Ano, asi ano. Takže pro vás musí být velmi důležité cítit osobní kontakt s lidmi, které natáčíte. A tlumočník vždycky vytvoří nějakou vzdálenost, bariéru mezi lidmi. Jak jste ji prolomila? To je velmi těžké. Především jsem byla na indiánském území v Amazonii v roce 2007. V roce 2010 mne pozvali, aby mi řekli své příběhy. Sami se nabídli a to zahájilo vztah. Bez ohledu na jazyky anebo cokoliv jiného vznikla důvěra. Od roku 2013 už jsem se tam vracela. Roku 2014 znovu a 2015 zas. Zkušenost už vytvořila vazbu a i když je tu handicap v jazyce, ta zkušenost boří bariéru a je tu jen fakt. Ona je zpátky, ona se vrací a taková důvěra ta nemá mnoho společného s konverzací. Ta má co dočinění s mnohem hlubším lidským cítěním, s vědomím, že víte, co se v tom člověku skrývá. A co se týká praktického užití jazyka. Docela rozumím portugalsky a portugalština je jejich druhý jazyk, takže jsme brzy měli společnou řeč. Nepoužívali jsme nějak složitá slova ani věty. Naopak všechno muselo být co nejjednodušší, abychom si vysvětlili, co bylo třeba, a to člověka vrátí na úplně základní lidskou úroveň. Přesně vím, o čem hovoříte. Mám zkušenost z Maledivského souostroví, kde jsme kvůli bouři museli strávit noc na místním domorodém ostrově. Já jsem na místní mluvil česky, oni na mě divehy a prostě jsme si navzájem rozuměli. Opravdu? Byla to úžasná zkušenost a můžu tak naprosto potvrdit, že komunikace se odehrává hlouběji. Není to jen záležitost slov. Teď spolupracuji na projektu o proměnách civilizací. Máme tady v Česku profesora egyptologie, archeologa Miroslava Bártu, který má teorie o tom, jak která civilizace postupně rostla, zrála a následně podle několika faktorů začala ustupovat. Například to, co ji povzneslo, ji časem začalo táhnout dolů, až ke kolapsu. Myslíte, že bychom se měli obávat, že se naše globální civilizace posouvá ke svému konci? Víte, proč mě to napadlo a na co se ptám? Na vaši energii, na niterné důvody, které vedou k vaší aktivitě, abychom se změnili. Je to strach? Je to obava o budoucnost? A nebo jednoduše motivace, hej, pojďte něco dělat, ať je lepší svět? Od každého něco. Víc než strach, to je odpovědnost. Myslím, že každý, kdo má děti, chápe, že když se podíváte na stav naší planety, na stav mezilidských vztahů, potřebujeme víc proměn, víc krachů, abychom mohli spoustu věcí vybudovat znovu. Ty vztahy se musí znovu vytvořit, když ne pro nás, pro naši generaci, tak pro tu příští. Nechci, aby svět pro moje dítě byl horší, než je teď. A to je moje práce, můj úkol. Odtud se bere energie pro to, co dělám. Toto je zdroj energie, který jsem měla ještě, než se můj syn narodil. To je něco, čemu jsem vždycky věřila. A teď se to znásobilo, protože je tu někdo velmi důležitý, kterého chci a musím chránit. Moje dítě. Myslím, že každý rodič, a je jedno, jestli otec nebo matka, tomu musí rozumět. A jsou tu potíže a krachují mezilidské vztahy. Moderní technologie v tomto mohou fungovat jako nástroj, ne jako bariéra. Místo toho jsme skloněni nad mobilními telefony, žijeme ve svém světě, namísto toho, abychom se propojovali s lidmi kolem sebe. Všichni toužíme po pocitu sounáležitosti. Vypadá to odlišně oproti tomu, co dělají domorodé kmeny, ale je to to stejné a může se to dít přes sociální média, když jdeme do kavárny. Tyto momenty obnovují naše vědomí, kým jsme jako lidská stvoření. Obávám se, že toto potřebujeme obnovit. Úplně jsme ztratili naše vzájemné vztahy. Jsem moc rád, že hovoříte o moderních pomůckách jako o nástrojích, které bychom měli využívat. Nevnímat je jenom jako bariéry, protože je moderní říkat, že jen domorodci jsou ti opravdoví lidé a my všichni v Evropě a Spojených státech v naší civilizaci jsme ti špatní. Souhlasíte s tím? Ztratili jsme něco důležitého, co už nikdy nenajdeme? Myslím, že jsme něco velmi důležitého ztratili, ale nemyslím si, že to je příliš hluboko pod povrchem. Ono je prostě jenom snaží dělat, že to není, protože dialog a debata jsou těžké. Je mnohem snaží ignorovat ostatní a dělat jen velmi jednoduché věci. 140 písmen na Twitteru, nebo rychlé lajknutí něčeho, ale nic z toho dlouho nevydrží. Jakmile se ale opět propojíme s lidmi, se kterými máme něco společného, uvidíte tu proměnu. Uvidíte najednou fyzický pohyb kupředu, energii, která míří vpřed.
Je to něco velmi blízko, s čím jsme schopni se znovu propojit. Takže ztratili jsme schopnost spolu mluvit, ptát se, otevřít se navzájem? Ztratili jsme schopnost být zranitelní, být otevření, upřímní. Máme tendenci se skrýt, schovávat se. Schopnost upřímnosti, ano. Ano, je to těžké, protože náš svět nepodporuje, abychom byli otevření, upřímní a citliví. Svět po nás chce, abychom byli úspěšní, silní, abychom vypadali hrdě a vzpřímeně. A jakmile se něco nepovede, lidi se odvracejí, protože je těžké být citlivý, být sám sebou. Přesně tak, je to riskantní. Jak budu pochopen? Co na to řekne druhá strana? Ale musíme riskovat. A toto je sůl života? Ano. Mám moc rád Inuity, kteří říkají, že každý může cokoliv požadovat a každý může cokoliv odmítnout. Je to tak prosté, tak otevřené. Ano, a není tu strach z odmítnutí, protože získáváte svobodu. Máte prostor jednoduše být. Říkáš ne? V pořádku. A žádná urážka se neděje, přesně tak. A neznamená to nic víc, jednoduše ne, tentokrát ne. V současné době tedy veškerá vaše energie a pozornost je soustředěná na uvedení projektu Kmeny na okraji. Ano. Moje produkce tomu věnovala několik let a teď to chceme dostat k lidem. Ale jsem si jistý, že vaše hlava je plná dalších plánů. Ano, zvučí. Myslíte filmový projekt? Ano, nebo cokoliv, co vás teď zaměstnává, inspiruje, zajímá. Jeden tu je a vlastně se jedná o pokračování Kmenu na okraji a to je seriál na toto téma. Na něj se teď soustředí můj produkční tým ve Spojených státech. Nejde mi jen o to, co znamená slovo kmen u domorodců, ale i v moderním slova smyslu, co to je kmen. To je jeden projekt, který teď rozvíjím. Další je, jak dostat příběhy kmenů na okraji do vnitřního prostoru a využít k tomu veškeré moderní nástroje, virtuální realitu, 360-stupňové obrázky, prostě všechno, aby posloužilo k tomu, že člověk prožije zkušenost. Zažije to všemi svými smysly. Doslova vkročí do tohoto prostoru, kde procítí, uvědomí si něčí příběh. Bude si na to moci sáhnout díky využití moderní technologie jako nástroje, aby si lidé začali uvědomovat jeden druhého, naše vzájemné vztahy a propojení. A tím i náš vztah s planetou. Díky moc za vaši osobitou energii. Bylo mi potěšení. Děkuji.